Ne, ne to. Tak jim to nedávej všechno. No tak to s ním. Asi pojď. Pojď asi. No, ale co máš? Senzace. Tak mi to někam polož. Stopně si to rozáděj. Go!
počkej. Dominiku. Takže si na rodiče. Cože? Já jsem myslel, že to mohlo asi zakořenit. To by asi nezakořenit, to by muselo být.